Tak, začít ještě nahrávat, aby jsme to měli při spuštění zápasů. A nezapomeňte, že pro YouTube se nahrávají zvlášť ty záznamy. Sice live stream jde, ale pak tam bude jako samostatný záznam to video. Třeba co hodinkový nebo tak. Posuneme trošku níž kameru, aby mě líp zabírala, i když budu tady čumět do toho. A doufejme, že dáme nějakou pořádnou hru. Sám jsem na to zvědavý, jak se bude dařit. Dařit nebo nedařit. Můžu trošku zvednout, já se to snížím tady. Tak šup, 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 vybíráme čempíky. Musíme to nechat takhle, a když jí takhle hrajou. Je fakt, že někdy se mi hodilo trošku brnění, abych jenom ty vole je dodělal, no. Já si jdu vzít svý herní zařízení do ruky. A jdeme na to. To Wild Rift. Whatever, let's just start shooting. Minions have spawned. Dobrý, hodím. Oh, what a plan.
lane. No, just die. I'm trying to care. You miss. Middle turret is under attack. Enemy slain. Zbekneme to konečně. You think I'm crazy? You should see my sister. Top turret is under attack. The enemy team has slain the dragon. I'm crazy. Got it back with you. Shoot you. Middle turret is under attack. We did that on purpose. I'm trying to care. Ask me if I'm listening. Hint, I'm not. There, history. I feel like I forgot to shoot something.
such a loser. Always ready to cry. What if I had a gun that shot other guns? Middle turret is under attack. The enemy team has slain the Rift Herald. I'm wearing lots of belts. Middle turret is under attack. You're my favorite waste of bullets. Ally slain. Ask me if I'm listening. Hint, I'm not. No, just die. Pichi! To není možný. I'm wearing lots of belts. Enemy turret destroyed. Turret lost. No, just... Enemy killing spree. Ask me if I'm listening. Hint, I'm not! You're not laughing! Enemy double kill! Enemy rampage! Enemy turret destroyed! Who needs reasons? Enemy is unstoppable! Ally slain. Idiot.
was I? All right, wreaking havoc. Enemy is legendary. Middle turret is under attack. I'm thinking. Enemy is gone. You have slain an enemy. Turret lost. Never having to say I'm sorry. Top turret is under attack. Enemy rampage. Ally slain. Accidentally did that on purpose. What if I had a gun that shot other guns? Tak chyba byś to. Enemy is dominating. Turret lost. Wait, I'm thinking. How do people do this? Enemy is legendary. She's such a loser. Always ready to cry. Enemy triple kill. Enemy rampage. You have slain an enemy. Turn it on. Enemy is legendary. Shut down. Ace.
snažil. Škoda. Jsem na soulu, jo. Tak na sus. Já na topu. Hrál jsem pár her na topu. Ale nevím, jaký postavy, jo. Takže to bude sranda. The cycle of life and death continues. We will live, they will die. Zkusíme to takhle. A vezmeme to prvního. Tak to jsem zvědavej, jo. V našem týmu není Jožka, tam je Vejna. No, jdeme na to. Welcome to Wild Rift. Vůbec nevím, jak ho přesně hrát na suse, jo, takže jak nehřešte. Minions have spawned. Jedna.
Budeme to hrát, musíme to hrát trošku chytře. Teď jsme napušovaný u něj, takže můžeme skočit domů, doplnit se životy. A další vlnu udeme. No dawn comes without darkness. An enemy. Enemy slain. Ally slain. Můžu doplnit životy takhle. Dostaneme pušnutí u něj. I bring. Middle turret is under attack. Sleep best in their tombs. Enemy slain. Vzal Rift Heralda. Na jetý bychom mohli být. Čeho zkusíme vyplnout. Enemy slain. Dobrý, postrčili mě po dvěž, tak to je v pohodě. Kurva, no, vzal to už se. Shut down. Enemy team has slain the Rift Herald. Enemy slain. Double kill. Triple kill. Killing spree. First turret destroyed. Ally slain. Your soul will be measured. Between life and death lies immortality. Já potřebuji dostat někam na střed. Have slain an dobrý. Enemy ally slain. Shut down. To není možný. Já jsem přebyl. Vy jste hovada, ne? Kdo to chce dávat? Vy
jsem zrovna teďka takhle stačí, abych podržel linku chvíli. Between life and death lies immortality. I bring enemy turret destroyed. Ally slain. Enemy slain! Enemy slain! Strike quickly! You have slain an enemy! Enemy slain! Life is part of a cycle. Yours is over. Enemy turret destroyed. Between life and death lies immortality. Your team has slain the dragon. No dawn comes without darkness. Perhaps Shurima was meant to fall. Killing spree awaits. Enemy slain. To se povedlo. Zatím furt pušuju dobře to. Pojďme natlačit pořádně. Oh.
Triple kill. You are on a killing spree. Top turret is under attack. Bottom turret is under attack. The enemy turret destroyed. A to, že jsem říkal, že s ním neumím, tak to teďka vypadalo mnohem líp než s botem. Jeden win to promote. MVP a triple kill. Jo, a úplně nejvíc killů, ne? A skoro nejmín smrtí. Tyhle, že bychom si zkusili dát ještě jednou solo, jako první. A už jsme teďka vyhráli, tak bychom mohli zkusit znovu, ne? Nějakou dobrou hru. Vzít si na Susa. Uvidíme, jestli to vyjde. Jako jo, tohle byla dobrá hra.